Tak my už jsme nějakou chvíli v Humpolci, já jsem před chvílí byl v pizzerii u Matěje, kde vlastně natáčím video pro mýho kámoše Matěje, který tu má vlastně pizzerku v Humpolci. Někde v rohu uvidíte odkaz na video, pokud se budete chtít podívat. No a my teď jdeme na pivko, na Bernarda samozřejmě, když jsme v tom Humpolci, že jo? No, teď jsme před obchodem Bernardu a škoda, že tu mají zavřeno, no. Nějaký to pivko by se bodlo na doma. Jinak obchod pěkný. Ve stejném stylu jako tady pivovar. Samozřejmě já se chvíli zdržím, ale dala mi hned uteče. No od Matěje jsme dostali doporučení, že máme zajít do restaurace u Jiřího. Že tam mají točení o Bernarda. Takže dám. Se rozhodla, že si vyzkouší svůj zrák, jo. Tady je takové cedula. A ona je teď na protižním chodníku. Přištěš to? Jo, když mám se brýle, ne. No tak se sundej. Tady máme pivovar, jo. A tady je horní náměstí v Humpolci. Tady je kostel svatého Mikuláše a pod ním je dolní náměstí. No a my teď se půjdeme podívat na vyhlídkovou věž, co tu mají. Super, tak tady mají takhle veřejná pítka, kde se člověk může napít. To se mi líbí. Jsme ve věži, vstupní to stojí 15 korun na osobu. To jsme nějaký mezipatře, kde budou informace tady o kostele svatého Mikuláše. Jsou takový prudký schody docela. Docela nebezpečný, když jde víc lidí za sebou. Třeba takhle můžete jako Adele vykopnout zuby, nechtěně, ale... Ty kráso. No je to docela hustý, no, tady. Já jsem to chtěl přirovnat trochu k věži v Litoměřicích, kde jsme byli nedávno, teda já se svojí ségrou. Pokud video vyšlo, tak tady bude už záložka s videem. Ale tady je to teda docela hustě stísnění a je to takový jako víc autentické. Tak do dalšího patra už jsem šel sám. Adéla se totiž bojí po těch schodech jít nahoru. No já se jí trochu nedivím, protože tyhle ty, co jsem teď šel, tak jsou spíš jako řebřík, jo. Takže opravdu, ten, kdo se bojí stísněných prostorů a nebo je nějak jinak prostorově dělaný, tak mu to asi moc nedoporučuju. Protože je to fakt takový stísnění. Já mám tašku, tak mám se z rameno a i s tou je to problém projít. Takže asi tak. Jo, tady můžete vidět, jak ty schody jsou k řešení. Pak je to spíš takový klopený zebřík. Jo, tak tam sem vylezete. Jsem zrovna vylezl nahoru. Jsem nahoře. Tady je takováhle mapa Humpolce z roku 1858. No to je docela blbě vidět. To se odraz v oknech. Tak a tady se můžeme podívat takhle se tyhle ty okýnka ven. Jak vypadá Humpolec, jakož jsem tu poprvé v životě, tak ho vlastně vůbec neznám. Tamhle je věž kostela. A tamhle, jestli se nepletu, na tom kopci tamhle nahoře je orlík nad Humpolcem. Taková zříčenina, kam jsem se původně chtěl jít podívat. A tady máme výhled na horní náměstí. Tamhle můžeme právě vidět komín pivovaru. Tak a tady máme dolní náměstí. Tam zrovna parkujeme s tou modrou Alfou. A tady v té budově je mini pizzerie u Matěje. Kostel svatého Mikuláše tady v Humpolci patří římskokatolické církvi a je postavený v gotickém stylu. Byl pravděpodobně vystaven asi v třetí čtvrtině 12. století.
Jo, taky jednou kompletně snad vyhořel, co jsem četl, a pak byl znovu vlastně jakoby postaven. Jo, tak takhle nějak vylízám dolů, teda slézám. Jo, fakt jako opatrně. Je to fakt stísnění tady, no. Fuj, jo, tak teď jsem mám spadl dozadu. Tady můžeme vidět nějaký ty mechanismy běžných hodin. No, krásná práce. Tady je aktuální strojek. Tady je nějaká výstavka o tom, jaký je církevní vývoj tady v Humpolci, takže kolik procent katolíků, evangeliků a židů to bylo například. Takže pak se to tady rozrůstá. Tady můžeme vidět nějaký návrhy a taky seznam darů. Jako Adéla může být skutečně ráda, že nešel nahoru, protože tohle je fakt hustý. Vás lidi, když sem někdy půjdete, tak hlavně nezvoňte na ty zvony, jo? Já vím, mě to taky láká, ale neudělal bych to. Tak nás chytil slivák a schovali jsme se tady do takového průchodu, co tady mají v Humpolci. Hned vedle kostela. A no, tamhle je Matěj, no, tam se potřebujeme dostat, ale v tom dešti se nám nechce samozřejmě, že jo. Takže tu počkáme. Nebude pršet dlouho. Ne, a co dáme ty bubleny? Jelikož prší a jsem uzavřený v tajtom tubusu, tunelu, průchodu, tak vám řeknu pár informací o Humpolci. Takže Humpolec je takový město, který má 11 000 obyvatel, což je trochu srovnatelný s Roudnicí, která má cca 13 000 obyvatel. Nachází se v nadmořské výšce 527 metrů, což je docela nezvyk, protože Roudnice se nachází třeba v 200 metrech. V podstatě celá ta planina, ve které já se pohybuju, se nachází tak v těch 200 metrech nad mořem. Takže je to takový divný, když jsem v 527 metrech a on to není kopec, protože u nás třeba říp, je v takových 455 metrech a je to kopec. A tady to je normálně jako rovina v podstatě. Jinak jako je tu dálnice D1, která je hned za městem a v podstatě je to na půl cesty do Brna, cca. Nachází se to na 90. exitu D1 z Prahy. Tak jsme ho našli. Jsem zdrhl z Roudnice. Tak tady je jeho památeční kámen. Tady kousek od Hodníkova šutru jsme navštívili. Tady kavárnu v parku, kterou mají. Hezký design. Tady dřevění. Takový surový beton tady natřenej. A ocel a sklo. No, prostě super pro mě. Vlastně Adéla mi teď připomněla název tohohle parku. Já jsem úplně na to zapomněl, ale jmenuje se to Stromovka. Jo, přesně tak jako ten park v Praze. Zase opičej. Tak jo lidi, já vám děkuju, že se tohle video sledli až na konec. Budu rád, když mu dáte like, komentář, můžete mě sdílet. Budu rád samozřejmě za každý odběr novej, protože lidí je hodně, co mě sleduje, ale málo jich odebírá, teda procentuálně. A samozřejmě já se loučím s Humpolcem zase někdy příště. A mějte se prostě hezky. Čau.